Obecně prospěšná společnost Adra pomáhá v Jihočeském kraji mnoha lidem. V dobrovolnickém centru se ročně hlásí desítky lidí, kteří nemyslí jen sami na sebe. Adra je humanitární organizace, u nás v Českých Budějovicích v ní pracuje kolem 100 lidí, ale myšleno dobrovolníků. Fungování neziskové organizace prověřili v letošním roce hlavně červnové povodně. Ukázalo se, že je potřeba dobře si rozdělit území na začátku, vědět, kde kdo bude pracovat, co tam bude dělat. Adra pomáhala v Putimi na Písecku, v jedné z nejpostiženějších obcí Jihočeského kraje. Velká voda z Blanice tady zaplavila 35 domů. A z těch 35 nemovitostí v 21 trvalé lidé žijí. Povodeň zasáhla dům, který obývali Reichlovi. Voda sahala do výšky 140 cm. Paní Marie to nesla těžce. V Putimi se totiž narodila. Všecko ta voda vezme, akorát ty vzpomínky z dětství, ty mi tu zůstanou. Víc než 5 měsíců po povodních tu Reichlovi nemůžou bydlet. Zdi jsou stále vlhké, místnosti skoro prázdné a tak tu topí, ale bydlí v písku. Největší škoda byla psychická, že jo. Velká voda zaplavila dům potřetí za posledních 11 let. Reichlovým pomohli hasiči, dobrovolníci a humanitární organizace. Adra zaprvé tady byla hned, když jsme prostě se dostali do té tísně. Nezisková organizace rozdělila peníze od dárců a na místo poslala dobrovolníka. Od rána do večera byl mi za patama pořád, pomáhal se všem, nic jsem nesměla vzít těžkého do ruky. Adra nabídla pomoc psychologů, kterou někteří lidé po povodních potřebovali. Bydlí skutečně blízko řeky a i ta obava z toho, že ta povodeň se může kdykoliv opakovat, to se tam projevuje pořád. Adra navíc do Putimi přivezla 8 tun sanačních omítek. Do těch nemovitostí v podstatě dodávala pomoc opakovaně. Putimi Adra rozdělila peníze 25 postiženým rodinám. Příspěvek dostali i manželé Bučkovi. Voda sahala do poloviny jejich oken. Spoustu věcí museli vyhodit. 2 vleky tady odtaď traktorový plně nabitý se odváželi. Starší lidi nejvíc zasáhlo, že je voda připravila o desítky slepic, kuřat a králíků. Ty zvířata, to jako nás mrzelo moc. Jinak jsou to věci, dá se to nahradit. Finanční pomoc dostali Bučkovi poprvé. Víc než peněz si ale vážili přístupu neziskové organizace. V první řadě se tady snažili nás jako morálně podpořit. Hodně jsme vděční, jo, všem. Lidé z Adry přijeli této rodině pomáhat. Bučkovi je ale příjemně překvapili. I když viděli, že ta situace je vážná, tak nebyli takový, že by si na tu situaci stěžovali, ale neustále hledali věci, za které by mohli být vděční. A mě to strašně oslovilo. Povodeň ukázala charaktery lidí. Místní si pamatují, kdo jim v těžké chvíli pomohl. Mají ohromnou zkušenost s panem starostou, který se o ně staral. Situaci měl dokonale pod kontrolou, neodmítal nikoho. Povodeň postihla i Jiřího Kozáka. Voda zaplavila jeho dům a malou zoologickou zahradu. Zástupci neziskovky přivezli rodině peníze. Adra nám pomohla finančně, dostali jsme příspěvek finanční, na který jsme měli nárok. Zdálo se, že škody na domě, ve kterém bydlí 7 lidí, nebudou velké, jenže situace se po pár měsících změnila. Postupem času se vlastně nám barák hnul a propadly se nám stropy vlastně v celém spodku, v tom technickém přízemí. Stropy pod obytnou částí se prohnuly o 15 cm. Dům pana Kozáka je před zimou v havarijním stavu. Myslím si, že bude dobře i jemu teďka taky ještě dál pomáhat. Adra poskytla lidem v Putimi humanitární, materiální, finanční a také psychosociální pomoc. Nezisková organizace sledovala na začátku povodní situaci v 90 jihočeských obcích. Tu samotnou pomoc potřebovali lidé konkrétně v 5 obcích. Dárci z celé republiky poslali peníze lidem postiženým povodněmi. Adra je rozdělila a její pomoc na jihu Čech nekončí. My jsme rozdali přes 1,5 milionu s tím, že druhé finanční kolo se ještě rozdává. Adra má ale vedle mimořádných situací, jako jsou povodně, ještě jiné důležité úkoly. Pomáháme v podstatě lidem, kteří jsou osamělí, lidem v domovech pro seniory, lidem s postižením, dětem, kteří jsou sociálně vyloučený. Pro Adru se sídlem v Českých Budějovicích pracuje ročně až 170 dobrovolníků. Nezisková organizace má jen 5 zaměstnanců. Finančně ji podporuje hlavně Jihočeský kraj, město České Budějovice a dotacemi také ministerstva.